Já to zvládnu. Dobrý večer, vítám vás na dalším biologickém čtvrtku. Než přistoupím k dnešnímu přednášejícímu, tak jako obvykle upozornění na příště. Příští týden bude povídat Karel Janko, zoolog, který u nás už na Čtvrtcích mnohokrát povídal, zabývá se vznikem druhů a o tom i bude povídat. Přednáška se jmenuje Bezhlavě nepohlavně, to ne je v závorce, a bude to o roli nepohlavního rozmnožování při vzniku druhů. A teď přistupujeme k dnešnímu přednášejícímu. Určitě ho nemusím představovat, protože Honzu Černého jistě všichni znáte. Dlouho a velmi velkolepě tady přednáší v podstatě úplně všem studentům věci kolem buněčné molekulární biologie a dnes bude povídat o nejnovějších věcech v těchto oborech. Ta přednáška se jmenuje Brave New World a budou to různé novinky z vědy, které mají různý potenciál. Honzo, prosím. Děkuju moc. Chci začít tím, že se cítím nesmírně poctěn. Cítím se trochu jako rocková hvězda, ale chci se malinko omluvit. Dneska jsem úplně vypřednášený z podoby a měl jsem 2-3 hodinovky anglický, takže kdybych náhodou překlopil do nějakého jiného jazyka, tak mě vyveďte z toho omylu, když tak. Někteří lidé se mě ptali, jestli to bude anglicky, bude to česky. Přestože titulek zní takhle dobře, myslím, a nevím, jestli si pod ním něco dokážete představit. Já myslím, že to publikum, který sem přišlo, tak jako má nějaká očekávání vůči tyhle skupině slov. A jestli si myslíte, že to bude kritické čtení Aldouse Huxleyho knihy Brave New World, tak jako divně přeložený do češtiny Zánik civilizace, tak chvilka napětí, tak má pravdu. Protože když jsem přemýšlel o tom, co tady říct, a přišel jsem s tím termínem Brave New World, ale myslel jsem ho původně jinak. Byl myšlen tak, že žijeme v úžasném světě, kde je radost dělat vědu, protože se dostáváme díky možnostem na vlastně tam, kde si myslíme, že ty data jsou ultimátní a že už nemusí být zpochybněný. Jsou to různý omics techniky, kde se můžeme dívat na všechny geny, na všechny transkripty, na všechny proteiny a jenom se v tom vyznat. Tak čím dál tím víc se mně ukazovalo, že to je nepojmutelný a že by to bylo až příliš klipový i na současný klipový svět. A když jsem se zahloubal, jak vybrat ten subset, tak se mi to vlastně spojilo s Huxleym, protože čím dál tím víc se mě tak jako objevoval v hlavě otazník, jestli náhodou už nežijeme v tomhletom krásném novém světě Aldouse Huxleyho, a vlastně docházelo mě čím dál tím víc genialita tyhlety knihy. Chtěl bych se zeptat jen tak na zkoušku, kdo z vás čet tuhletu knížku. Je vás méně, já doufám, že si ji po tohletom přečtete všichni, protože já na ně budu odkazovat. To znamená, máme tady Minority Report, že teda menšina zná, většina nezná. A tak jo, tak to bude částečně i reklama na Aldouse Huxleyho a na jeho vizionářský svět. Každopádně, vy asi spíš znáte 1984 od Orwella. Pro mě tyhle dvě knihy jsou normativní. V podstatě já jsem se k nima setkal v 17 letech docela originálním způsobem, když to dopočítáte, a vy nevíte, jak jsem starý, přesně, ale když to dopočítáte, tak se dostanete ještě do socialistických časů chvíli před 89. do nějakého roku 87 a možná se ptáte, jak jsem se dostal k těmhletem 2 knížkám. V knihovně dětské literatury, kde za májovkami jsem objevil druhou řadu knih, které tam byly schovány. A já už jsem všechno přečet, tak jsem začal číst i tu druhou řadu, tak jsem si to půjčil. Překvapivě mě to půjčili, tyhle ty knížky. Já jsem si je přečet, bylo mě divný, tam jsou různý přeškrtnutý razítka a tak dál. Přečet jsem si, hrozně se mi líbily. A dokonce jsem napsal tyhle ty knížky do svého čtenářského deníku v roce 87. A potom, co se nestalo,
u maturity jsem si vytáhnul moderní literaturu prostě západního světa, meziválečnou a poválečnou, tak jsem u maturity odprezentoval Orwella a Huxleyho a vlastně jsem netušil, proč to vede k takovým jako zvláštním reakcím. Jo, prostě pro mě to bylo hrozně důležitý a jestli jsem si z něčeho udělal takový ten obrázek světa a jako tak sformulované různé jako protiargumenty proti světu, v kterém jsem žil, tak vlastně to bylo z těch knížek, protože tam je to krystalicky krásně popsaný. Takže já mám takovouhle zvláštní zkušenost s těma 2 knihama a mimochodem my si tady zkusíme potom na konci hlasovat o tom, jestli žijeme v Orwellově světě nebo v Huxleyho světě, protože ono trošku těžko rozhodnout, protože obojího se nám dostává. Každopádně to, co se mně líbí vlastně na těch 2 knihách, že je možné shrnout v podstatě do těch 2 vět, která je odlišuje a mně přijde, že to je hrozně zajímavý poselství, že koho se bál Orwell, byli ty, kteří zakazují knihy a to, čeho se bál Huxley, bylo to, že by nebyl důvod knihy zakazovat, protože nebude nikdo, kdo by je chtěl číst. A teďka nechť mám to vrtá hlavou, v jakém světě žijeme, v jakém jsme žili a jestli to nemá nějakou zajímavou geografickou distribuci. Každopádně, když už jsme u toho čtení knížek, kdyby někdo nechtěl číst knížky, tak už to tak dneska je, tak má různý bijáky, který to shrnujou, ale teda různě genderově korektně, rasově korektně a je to nedívatelný, protože Huxley by se obracel v hrobě, kdyby se díval na tyhle interpretace jeho textů, ale máte takovéhle krásné lidi, kteří si to potom nějak odinterpretujou. A já už jsem tady zmínil nějakou dichotomii 2 způsobů, jak vystavět civilizaci, která je stabilní. Už jste tady zmínili, jste četli Orwella. Takže tady vidíte kameru a vidíte velkýho bratra, který se všude dívá. A vedle toho máte krásný nový svět Orwella, Huxleyho, kde máme různý ubavování až k smrti populace a nikoho vůbec nezajímá, že by měl číst knížky a o ničem přemýšlet, protože má dost substrátu na to, aby byl stále šťastný a spokojený a nemusel o ničem přemýšlet. Takže k tomuhle se ještě vrátíme nakonec, ale to, o čem budu povídat, tak bude hodně biologie a hodně to, kam jsme se dostali v tom, co Huxley předpověděl ve své knize. A já vždycky pojmenuju to, co předpověděl, a pak si budeme dělat takový jako troubleshooting toho, kde jsme a jestli už jsme v Huxleyho světě, nebo ještě chvilku nám to bude trvat a občas se objeví nějaké morální dilema. A já, co vám budu povídat, to, co je společné tady na tomhletom obrázku světu Huxleyho a Orwella, jsou ti lidé dívající se do mobilních telefonů. Jo? To vypadá, že je na pozadí všeho, kam nám ten svět spěje a asi jste zaznamenali i soudní spory s designéry sociálních sítí o tom, jak to dělají tak, aby dopaminové výlevy byly optimalizovány tak, aby lidé získali závislost a aby to celé fungovalo kombinovaně po Orwellovsku a po Huxleyovsku. To znamená, to je něco, co je součást našeho světa a já jenom, když tady k tomu nějakou vědu, je o tom hrozně zajímavá neuropsychologie, aplikovaná sociologie a dneska ty lidi, kteří designují sociální sítě, tak jsou teda luxusní vědci a jsou za to dobře zaplacený, aby získali maximální efekt v závislosti svých uživatelů. To znamená, k tomu dneska je možný mapovat dokonale neuronální signalizaci, když se klikne like nebo dislike, nebo já nevím, jak vypadají všechny ty srdíčka, já nevím co, jak to udělat tak, aby to mělo co největší efekt. Tomu já moc nerozumím, takže u toho budu zůstávat co nejmíň. A když už jsme u ty závislosti, teď co mě znají, tak vědí, jakože já jsem lapenej a Facebook mě prostě nějakým způsobem dostal a ty dopamínové šlehy, které tady prostě se objevujou, jsou i součástí mého světa. A jeden z důvodů, proč mě spíš Jarda Fleger uhnali, tak je, že jsem na redakční radě Vesmíru říkal zvláštní informace, který jsem si myslel, že tak penetrujou do hlav. A já jsem vlastně věděl díky tomu, že jsem udělal
veřejnou facebookovou stránku, tím dělám reklamu, ať mám víc kliků a ať mám víc těch dopamínových šlehů, který vzniknul primárně pro studijní program Science jako zásobárna různých jako zajímavostí. A to mě donutilo číst vždycky nový číslo Nature a Scienceu a hledat různě fyziku, chemii, astronomii, novinky. A vlastně se mě začal skládat takový jako krásný nový svět současné vědy, kdy vlastně nemáme příliš velký limity v tom si vymyslet jakýkoliv experiment a nějak ho províst, že máme limity jenom ve své kreativitě a že je to vlastně neuvěřitelný, že já to nestíhám. A vznikla myšlenka se s váma podělit o nějaký takovýhle highlighty toho, kam jsme se dostali. A některé věci jako prošumějí a my si ani neuvědomíme, co se stalo a pokračujeme někam dál. Takže tady vidíte tyhle ty moje závislostní obrázky a vidíte 1,4 tisíce členů. No. Mimochodem, na co se nejvíc kliká, tak jsou hezký obrázky. Nebo nějaký forky, prostě funguje to i na tyhle ty sociální bublině. Buďte trošku jako, no. Tak. A já jenom několik slov k té Huxleyho knize. Byla vydaná roku 1931. Důležitá informace. Předtím, než se stala spousta věcí. Huxley předpověděl mechanismy, jakým je možné vytvořit stabilní společnost s využitím několika triků. A v podstatě reagoval na vývoj západní civilizace, ale i na to, co se stalo v Rusku, na velkou říjnovou revoluci a vlastně pojmenoval i některé své hrdiny podle v podstatě hrdinů té doby, takže hlavní hrdinka se jmenuje Lenina a hlavní hrdina se jmenuje Marx, vystupuje tam Ford a ten Ford je jakoby zboštělá bytost a tak dál a tak dál. To znamená, on využil, mně to bylo divný, když jsem to četl v tom socialismu, že tam jsou takovýhle jména, ale nějak jsem to pral, že to můžu přesně vytáhnout tu ty maturity a že mě ještě pochválí. Každopádně tehle ten svět, který on vydefinoval, tak byl na několika pilířích. Některý byly biologický, čistě biologický, u těch strávíme nejvíc času. A některý jsou čistě psychologický. To znamená, on byl fanoušek toho, že se dá ovlivnit lidské myšlení tak, aby sofistikovaným kondicionováním pavlovského typu v podstatě některá slova, která my cítíme jako a priori pozitivní, až biologicky pozitivní, jako je tatínek a maminka, aby získali absolutně negativní nádech. Absolutně negativní nádech se mu podařilo v té knize v podstatě propsat i do reprodukce. Představte si to, že reprodukce a v podstatě je sprosté slovo, ale sex není sprosté slovo. Jo? Naopak, jako jsou tam všichni motivováni, aby se sdíleli navzájem, ale ať to nevede k reprodukci, kde by byl nějaký vztah mezi potomkem a rodičem a něco, kde by ten potomek byl ovlivnitelný svým rodičem v tom, jak se stane součástí nějaké regulované společnosti. A tady, co jsou ty termíny, které tam jsou jako preferovaný, je predestinace, indoktrinace, hypnopedie. Ta indoktrinace tam nikde není, jo? Ale v podstatě to je to, co pojmenovává, co se tam děje. A tady vidíte takovýhle spící dětičky a to, co on předpověděl, je, že se budou neustále opakovat v různých kontextech bez spánku věci a tím se mimovolně ty děti vychovají proto, aby byli spokojení se svým osudem. Ještě si řekneme, že to někdy nemusí být lehký, pokud jsme nižší kasta a může to trvat docela hodně úsilí, abyste řekli někomu, koho to nemusí vůbec bavit, to, co dělá, že může být rád, že nemusí přemýšlet a že ty ostatní za něj musí myslet a že jsou krásní, ale on je taky svým způsobem zajímavý a tak dál. Takže já zase tohle to nechci přetěžovat, ale myslím si, že tady, a to když tak ty, kteří tomu rozumějí, tomu řeknou víc, potom v diskuzi to moc nefunguje. Tyhle ty bez spánku indoktrinační rituály, a to je jedna z mála věcí, které, myslím, nefungují. V roce 1931 postuloval nástroj pro udržování porodnosti. To byla jedna z premis, že není možné se přemnožit a je třeba sofistikovaně kontrolovat reprodukci. A zavedl tam termín maltuziánský pás od
od vlastně spojený s maltuziánským hnutím na konci 19. století, které postulovalo, že se nesmíme moc množit, abychom nevyčerpali v podstatě to, co nám země dává k dispozici. A překvapivě už v 19. století byly hnutí, které se zamýšleli nad intenzitou reprodukce. To znamená, tady vlastně nějakých 30 let předtím, než vznikla antikoncepce, v podstatě vymyslel antikoncepci a úplně přesně ji tam definoval. To znamená, maltuziánský pás je pásek s pilulkami, které brání početí, přestože tam jsou různé orgiózní záležitosti a úplně přesně se trefil do toho, jak to potom žilo svým životem v 60. 70. letech. Takže tady vidíte vlastně první antikoncepci a mimochodem součástí toho světa Aldusa Huxleyho je, že zhruba 70% žen jsou takzvané free martin, že nejsou schopné reprodukce, těch ostatních 30% má schopnost reprodukce, ale jim zakázáno, aby to dělali a my se dostaneme k tomu, jak to vymyslel se světem. A další pilíř toho, jak ta společnost fungovala, je, že všichni jsou spokojení a všichni jsou šťastní. To znamená, k tomu je potřeba nějaká chemie. Jo? To znamená, on tam vymyslel docela sofistikovaný způsob, jak dodat společnosti psychoaktivní látky. Tu látku tam pojmenoval soma. Já jsem si říkal, to nemůže existovat v reálném světě. Stačil první klik na Google a zjistil jsem, že soma tady je, že se prodává. Nevím, kolik uživatelů somy vlastně ví o tom, že to je propsaný k Huxleymu, ale je to původně snižovač bolesti, uvolňovač svalů, u kterého se zjistilo, že to je geniální droga, která teda ale má hrozně snadnou závislost, je na předpis. Nevím, jestli někdo z vás tuhletu látku bral, ale prej to je jako mimořádný. A přesně toho typu, ale co popisuje Huxley ve svých knihách. Jo? To znamená, uvolňuje tu napětí, zvyšuje to sociabilitu a vlastně pocit štěstí. A je tam ta návykovost, podobně jako v tom Huxleym. To znamená, máme somu. To je pro mě dokonce to na těch pilulkách je napsáno, zezadu to možná nevidíte, a tam je napsáno soma. Tak a teďka už se dostáváme k biologii nebo k nějakým reprodukčně biologickým záležitostem, protože to, co je v centru tyhle knížky, je takzvaný Bokanovského proces. A to je, proč těch 30% žen má umožněno v podstatě nějaké reprodukční charakteristiky, protože slouží k tomu, aby se z nich vyoperovaly vaječníky a ty vaječníky sloužily k tomu, aby se z nich derivovala vajíčka a s nimi se dál pracovalo. A ten Bokanovského proces je to, jak vlastně realizovat lidskou reprodukci bez nutnosti vývoje zárodku uvnitř matky, to znamená v nějaké umělé děloze, a když je potřeba, tak ten zárodek rozdělit na více identických, více terčat. Ta společnost je založena na tom, že je několik kast, alfy, bety, gamy, delty, epsilony. Alfy a bety jsou unikáty a ty ostatní jsou rozklonovávány do většího počtu jedinců. A těm je říkáno, není to úžasné mít tolik podobných kamarádů, je skvělé mít 96 stejných strojů a k nim identické strojníky, který to zvládnou dokonalým způsobem. Takže Bokanovského proces je způsob, jak paralyzovat vývoj, to znamená rozklonovat embryo a dovést to v podstatě do nějaké reprodukční dokonalosti. A mimochodem, toto mě překvapilo, on samozřejmě věděl o tom, že můžou být dvojčata, trojčata, čtyřčata a tak dál. A překvapilo mě, že existuje jedna země, kde je těch dvojčat mnohem víc. A že to je Nigérie a že je to konkrétní kmen Yoruba a že to je úplně spojený s konzumací jamy, protože tahleta potravina obsahuje v podstatě estrogeny a nutí vajíčka, aby se ovulovala ve větší míře. A je to takovej trošku jako civilizační Bokanovského proces,
jak si koupit tyhle ty pilulky a mít větší jistotu, že budu mít dvojčata, trojčata, čtyřčata. Ale to nejsou ty dvojčata, trojčata, čtyřčata, o kterých mluví nebo píše Huxley. Ten v podstatě píše o polyeembryonii. To znamená o fenoménu, že je jedno oblozené vajíčko a to se může rozpadnout na několik zárodků, jednovajíčných vícečat a některé organismy na to jedou prostě. Máme tady pásovce, typicky polyembryonie a teďka zase určitě Huxley znal situace od nás z lidské společnosti, kdy nejsou jenom jednovaječná dvojčata, ale můžou být jednovaječná víceterčata, kde každá země má tak 1, 2 jednovaječná čtyřčata a světový rekord je, jestli se neplatu, jednovaječná paterčata. Neptejte se mě, jakou náhodou z těch částí zárodku to mohlo se stát, ale tohleto jsou jednovaječná paterčata, která měla jako slavný příběh a byly to celebrity ve Spojených státech amerických. To znamená, tohleto je limita toho, co lidské embryo dokáže se rozpadnout a vytvořit v podstatě kompletní jedince a je to vlastně o existenci totipotentních buněk, které v podstatě jsou schopné vytvořit celého človíčka. Máme regulační vývoj a tohleto mně přijde, že je vlastně zajímavá zpráva o homo sapiens. Sapiens o našem druhu, čeho schopná je časná ontogeneze. A tady dokonce existuje takovýhle trojrozměrný ultrazvuk toho, jak všechny ty děti si hrajou takhle v jednom amniovém vaku, protože typický pro jednovaječný dvojčata je, že jsou v jednom pytlíku a že si prostě užívají toho kamarádství intimně, aniž by byli oddělený do nějakých takových jako individuálních saků. Takže jenom tohle to máme jako takový příklad k tomu, co dokážeme dělat přirozeně jako lidi. A samozřejmě, že to, s čím si to začínáte spojovat, tak je fenomén klonování. To je něco, co už tady máme u obratlovců nebo u savců nějakých 25 let plus a asi všichni znáte, jak se to dělá. My to potom budeme používat dál, že v podstatě vezmeme oplozené vajíčko, odstraníme genetickou informaci, použijeme jádro somatické buňky, která je diferencovaná a v podstatě vyměníme genetickou informaci, chvilku zastavíme a počkáme, než se ta diferencovaná buňka reprogramuje transičními faktory, které jsou v tom vajíčku. To znamená už samotný fenomén, že můžeme reprogramovat takhle diferencovanou buňku a převést ji na program totipotentní buňka a vývoj celého organismu je docela samo o sobě zajímavá věc. Ale to je stará vesta tohleto. To je jenom, abychom si zopakovali a nějak se dostali na společného jmenovatele. Takže o ovečce Dolly se různě říkalo, že umřela na předčasné stáří a tak dál. Vypadá to, že umřela na pneumoniovou infekci a že vlastně už hnedka na začátku se to klonování podařilo mnohem líp, než jsme čekali. To znamená, tohle je něco, co Huxley vůbec nedokázal tušit, ale vlastně se mu to dokonale podařilo předpovědět. A dneska, co se týká klonování, tak dá se říct, že to je víceméně rutinní technologie pro spoustu druhů. Už asi 30 různých druhů savců se podařilo klonovat. U každého se dělá trošku jinak. A tady vidíte jeden druh, kde to je nesmírně lukrativní klonovat. A to jsou koně. A konkrétně koně pro sport polo. Je to hodně biznis Jižní Ameriky, Argentíny. A jsou to konkrétní koně oblíbený, který vítězejí dneska na šampionátech v pólu na světové úrovni. Takže polo je jeden z mála sportů, kde to je dovolený, v jiných je to zakázaný, ale časy se mění. A samozřejmě vy znáte určitě téma z koňského sportu, že občas ten kůň, který vyhraje nějaký nejlepší dostih, jako nemůže do reprodukce, že jo? Protože je sterilizovaný, je to prostě účelově, aby byl poslušnější. Nebo já vlastně, proč se to dělá u těch koní? Že se jsou poslušnější a prostě nějak to funguje. Každopádně tyhle ty koně je možný vrátit do reprodukce pomocí klonování a udělat v podstatě počet kopií, který potřebujete pro nějaký komerční účely. Takže klonování se dneska dělá u spousty plemen hovězí, dobytka třeba, když se podaří udělat nějaká genetická
modifikace a opravdu to je dneska, že v tom koňském sportu ty klony útočí a vyhrávají. Další věc, která je spojena s klonování a která je trošku crazy a která už je dneska komerční a já jsem to dneska říkal studentům, že to je díra na českém trhu, protože za zdraví domácích mazlíčků se dává víc peněz než za zdraví svoje. To znamená v těch příplacích, nemyslím teďka zdravotní pojištění, to je asi úplně jiná cifra. To znamená, dneska komerčně v řadě zemích je možné z mrtvého těla vyizolovat buňky, napěstovat a provést v podstatě ten klonovací proces, který jsem tady popsal. A tadyhle ty 3 pejsci, který tady jsou na hrobečku svého předchůdce, tak to jsou 3 klony Barbry Streisand, která do toho šla a která za to dala ty desítky tisíc dolarů. Já tady nejsem propagátorem tohohle, aby se si nemysleli, že mám nějaký komerční zájmy v tomhletom, ale jak jsem zjistil, tak k tomu v České republice nestojí žádný velký právní obstrukce a je to jenom se do toho pustit a udělat správnou reklamu a reklama dokáže všechno. Každopádně, tak další příklady. Ale to, co už nám začíná trošku teďka jako zavánět tím Huxleym, je koně dobrý, myši dobrý, ovce dobrý, ale co takhle klonování člověka, jsme schopní to udělat, protože člověk je v mnoha směrech divnej a ontogeneze je speciální. To znamená, tady můžete vidět sestřičky Zhong Zhong a Hua Hua. Asi je jasný, kde tyhle ty opičky vznikly, které jsou první opičí klony, který se podařilo udělat z dospělých tkání podobným způsobem jako ty pejsky. Není to tak stará věc, ale už umíme klonovat opice jako předstupeň toho, kdyby se někdo rozhodl to dělat s lidma. Ta pravděpodobnost, ta šance, že se to podaří, je menší než 3% typicky. Není to úplně jako, že byste se rozhodli, naklonovali a narodilo se zvířátko, to znamená i pro lidskou reprodukci tyhle ty nízké pravděpodobnosti jsou velice problematické, kdybychom do toho chtěli jít, ale podařilo se to z několika stovek v podstatě experimentálně započatých ontogenezí a je to tak, že k tomu je opravdu článek v časopise Cell a dá se tomu věřit na rozdíl od některých věcí, které proběhnou různě sdělovacíma prostředkama, nedohledá k tomu člověk publikaci. To znamená, opravdu jsou to přes kopírák, jsou k tomu sekvenace celých genomů a jsou to skutečně jako identický naklonovaný jedinci, který jsou klonama opravdu v tom Huxleyovském slova smyslu. Já tady mám nějaký video, jak si hrajou. Oni vypadají úplně normálně. Asi nemají moc šťastný život, ale prostě vidíte tady první klonované opičky a to je nový článek, který navádí na mnohem efektivnější způsob klonování pro primáty a pro nám příbuzný. Mluvil jsem o ty nízké účinnosti klonování. Překvapivá je skutečnost, kde v tom embryu se bere problém pro úspěšnou reprodukci. Člověk by si myslel, že to je v tom embryu samotným, ale ukazuje se, že to je v trofoblastu, v obalech toho zárodku, kterého vyživují a zbavují ho různých nepotřebných a škodlivých substancí. Takže co kdybychom vymysleli způsob, že vytvoříme klon a ten vložíme do trofoblastu úplně obyčejně vzniklý opice. To znamená, vytvoříme chiméru, kde ten trofoblast normálně vzniklý bude inkubátorem pro vývoj opičátka. Člověk by si myslel, jak se to udělá, tohleto embryonální inženýrství. Věřte, že embryonální inženýrství je dneska rutinní záležitost a zvládá ho spousta laboratoří, takže je možné rozebrat embrya, zase je poskládat dokonce i na buněčné úrovni pomocí laserových pinzet. To znamená, tamhle nahoře je ukázáno, jak se to udělalo. Je tady sekvence ukázaná to, že trofoblast je geneticky jinačí než to embryo vevnitř a tímhletím se 10krát zvýšila šance na to, že se ten proces podaří. To znamená, máme tady nástroj,
kdy s pravděpodobností v okolo 30% se může podařit klonování nám blízkého organismu, který je takový proof of principle, že co jde u opice, proč by nešlo u člověka. A další taková věc, která je spojená s reprodukční biologií a která tak jako funguje na pozadí, je možnost vytvářet děti 3 rodičů. Víte, že je mitochondriální dědičnost, jaderná dědičnost, jsou mitochondriální choroby a dneska je možné v podstatě zkombinovat mitochondriální, to znamená cytoplazmu, jádro buňky matky, jádro spermie a vytvořit jedince, který má 3 genetický rodiče. Je to tady, vidíte, první takhle narozený dítě v roce 2016 v Mexiku. Proč v Mexiku? To je docela zajímavá story. Ten člověk to chtěl udělat, věděl, jak to udělat a hledal zemi, kde mu to dovolí. Takže v Mexiku nebyly vůbec žádný zákony, takže tam udělal tohodle človíčka a vedle máte překvapivou skutečnost, že první země, která to povolila, byla Británie v roce 2015. A až v roce 2023 se narodilo první britské dítě tímhletím způsobem. A už to začíná vypadat rutině a začíná se tohleto používat pro situace takové, kdy v rodině je nějaká diagnóza v podstatě mitochondriální onemocnění. Takže tady máme další úroveň komplexity toho, co dneska v reprodukci lidské dokážeme udělat. A vlastně tady v našem parlamentu teďka se řeší vlastně jednoduchá právní úprava. Teďka si představte řešit v českém parlamentu takovýhle vychytralosti. Každopádně. A teďka jako postupujeme v tom science fiction dál a dál. Víme, že s reprodukcí to není takové, jako bývalo. A to jak na straně mužů, tak na straně žen. To znamená, je tady velká objednávka nebo poptávka po tom, co kdybychom byli schopni udělat vajíčka a spermie jinak. A teďka jak? Co se nabízí jako materiál pro spermie a vajíčka? Opět diferencovaná tkáň, třeba buňka kůže, nějaký fibroblast, který může být vypěstován v in vitro podmínkách. Je možné tuhletu buňku přeprogramovat pomocí Yamanakových faktorů na indukovanou pluripotentní kmenovou buňku. To je termín, který řada z vás zná dokonale. Některý o něm slyšejí poprvé, ale vězte, že že se zázrak může stát, že buňka, která plní nějakou svoji úlohu v našem těle a má nějakou funkci, se může vývojově vrátit zpátky někdy do časného zárodku a být ne totipotentní, to znamená, nemůže se stát človíčkem, protože je příliš malá. To je jediný vlastně obstakl, že je příliš malá, ale může být, já to občas nazývám, jako že to je taková buňka Barbie, že může být vším, čím chce být. A záleží jenom na to, kam se dostane v těle, v jakých faktorech se bude nacházet, anebo jaké faktory jí dodáme v tkáňové kultuře. A dneska už máme hacknutý kód, jak donutit tyhle buňky, aby diferencovaly do různých typů tkání. A teďka mě, prosím vás, věřte, že to dokážeme nejenom směrem k buňkám kosti nebo svalu, ale že to dokážeme udělat i směrem k vajíčku. To znamená, dneska je možný kombinaci různých takovýchhle buněčných typů kokultivace vytvořit buňku, která nikdy nebyla tím vajíčkem, který čeká ve vajíčníku na ovulaci, ale byla vytvořena v nějaké Petriho misce z kmenových buněk, která, myslíte si, že je oplodnitelná spermií? Když už tam jsou ty miminka, tak asi jo. To znamená, je to plně kompetentní vaječná buňka, která je haploidní, což je důležitý, že vám dojde i k tomuhle haploidizačního programu in vitro. A bylo to otestováno 8krát za sebou. To znamená 8 cyklů tyhle in vitro propagace vajíček a pořád ty myšky jsou zdraví a vypadají normálně a není možný najít žádný fenotyp tohodle překlonovávání přes generace. A to už je hodně Huxley. Jo? Tam je taková, já vám zásadní pasáž, kdy tam přijdou děti ze školy do toho Bokanovského reprodukčního centra a tam se chlubějí, že z jednoho vaječníku udělali 13 000 dětí. Jo? A pak, že soutěžejí někde s nějakou jinou reprodukční klinikou, kde bylo 17 000 dětí.
Jo, z toho by měl Huxley hroznou radost, že to takhle se amplifikuje. To znamená, tohle ten článek je o tom, že je možné založit germinální linii z diferencované tkáňové buňky a v podstatě science fiction je tady. A tohleto, co jsem vám říkal pro vajíčka, tady můžete vidět pro spermie. Překvapivě, jako tě to těší pro spermie, to by mě nenapadlo, musíte použít embryonální varlátkovou tkáňovou kulturu a do toho vsadit ty indukované kmenové buňky, ale ty už si to tam dodělají a už je možné, aby vznikla spermie. Ta spermie nevypadá jako spermie, má hrozně krátký ocásek. Tadyhle, tamhle nahoře je taková prostě krátký ocásek, to znamená, musí se udělat IVF, musí se chytnout do nějaký pipetky a potom vrazit do vajíčka, ale věřte mně, že tohle to funguje a opakované cykly vzniku spermií a reprodukce zase vedou k tomu, že se narodí zdraví myšátka. Teďka to můžete domýšlet v podstatě trošku ad absurdum, co kdyby byl jeden jedinec, který by dal vzniknout vajíčku a spermii, že jo, a mohl se reprodukovat sám. Klidně přemýšlejte, já vám to nebudu vyvracet a jenom vám teďka tady dávám jako šrouby do hlavy, co vlastně z tohohle vyplývá, co tady říkám. Takže už je hacknutá v podstatě geneze pohlavních buněk a to zavdává spoustu možností, které jsou pozitivní i negativní. A tady je příklad toho, možná se slyšeli o takzvaných organoidech. To jsou malinkatý orgány, které výstou z kmenových buněk in vitro, které mají úžasný potenciál. A tady je článek o tom, že je možný udělat in vitro vaječník. To, co jsme si ukazovali předtím, tak to je opravdu hyperhack. Ale tady vlastně jsme schopni v in vitro podmínkách udělat orgán, kde můžeme jako předpokládat, že ta fyziologie těch reprodukčních buněk bude mnohem blížší realitě. To znamená, tady máte tyhle žluto-fialové orgány a je to v Petriho misce v podstatě vypěstovaný orgán, který je schopný zajistit reprodukci. To znamená, tohleto už se ještě víc blížíme. Jo. A teďka zase se ještě víc přiblížíme Huxleymu. To znamená to, aby oddělil reprodukci od konkrétní maminky a jejího bříška a její dělohy, tak vyžaduje umělou dělohu. To znamená zajistit, aby ontogeneze proběhla úplně anomálním způsobem a kdo v v této branži funguje, tak ví, že to je těžký. Zajistit ontogenezi dlouho in vitro podmínkách, ale v posledních několika letech došlo k neuvěřitelným průlomům na tomhletom poli. To znamená, tohle je něco z Huxleyho, ale vy znáte podobné věci z mnoha různých science fiction bijáků. Takže tohle je něco, co nějak ty spisovatele baví a ty filmaře taky. Dobře to vypadá. A v podstatě jako součást toho, co my můžeme vložit mezi reprodukci, to znamená vznik zygoty a časného embrya a implantaci do dělohy, je něco, co se dneska dělá v podstatě rutině na mnoha pracovištích. Já bych tak typoval desítky dětí, určitě spíš stovky dětí, které se takhle narodí i v České republice. A už je to zase Huxleyovský téma, který souvisí s tím vytvářením kast a kontrolou toho, komu je dovoleno se narodit. Takže tady můžete vidět zase nějakou genetickou chorobu, rodinná anamnéza. Nebylo by skvělý najít způsob, aby se rodily jenom zdraví děti, které nejsou zatíženy nějakou genetickou chorobou. Takže dneska můžeme donutit maminku, aby ovolovala víc vajíček, nějakou hormonální léčbou, tatínek teda přispěje svými spermiemi, uděláme in vitro oplození a tady můžete vidět několik zárodků na spodu, které mají různé barevné kódy a ty kódy jsou, ty zelený jsou zdraví a ty červený jsou nemocný. A teďka vidíte, jak se to zjistilo, že zárodek se vyvíjí zase v in vitro podmínkách a my jsme schopní z toho zárodku odebrat 1, 2, 3 buňky, záleží na tom, jak je ještě pomnožíme, jak máme citlivé metody pro analýzu genetické informace. To znamená, když můžou být jednovajční paterčata,
tak to znamená, že se zárodek může rozpadnout na několik subzárodků. To znamená, když 1 buňka, 2 buňky, 3 buňky zmizejí, tak se vůbec nic nestane, protože se to celý doreguluje. To znamená, tady vidíte rutinní techniku, kterou proplácí asi zdravotní pojišťovna a realizuje se ve stovkách případů v České republice jenom. To znamená, když to přeložíme do celosvětového měřítka, tak tady máme nástroj v podstatě takový embryonální eugeniky, kdy ten klinický genetik nakonec rozhodne tohle ten zárodek, která implantujeme a narodí se tohleto dítě. To znamená, my jsme schopní zložit už dneska medicinálně mezi oplození a embryonální vývoj okamžik kontroly. A to tak, že asi funguje bezchybně a myslím si, že to koná velký dobro a nerodí se děti s významnýma genetickýma poruchama. Takže to je trošku na okraji k tomuhle tématu. A tady já dávám ty články, abyste mě věřili, protože některé věci jsou neuvěřitelné, že to jsou konkrétní publikace. A samozřejmě člověk je speciální, protože na něm jako typicky neděláme pokusy. Že jo? A máme nějaké legální omezení ve vývojové biologii. Pro člověka časový okno, kdy se je možný dělat nějakou experimentální embryologii, je 14 dní. A to bylo vymyšlené jako číslo, že toho se přeci nedá dosáhnout. Že jo? To přeci nejde, aby lidský zárodek zase někde v Petriho misce nebo v nějaký kultivační nádobce se tak dlouho vyvíjel. No a co se nepodařilo v loňském roce? 13 dní a pak to zastavili, protože to chtělo dál. A tady jsou vlastně články, které to popisují, že už jsme člověka dotáhli tak daleko, ne že by vypadal jako človíček, ale už se láme okamžik pro v podstatě organogenezi a další věci. To znamená, já tady nemám ten obrázek toho kultivačního nástroje, ale tady máme takovou 3D rekonstrukci malého človíčka, nějakého toho stádia, kde už jsou docela sofistikovaný buněčný uspořádání a tady se musela udělat stopka, protože dál to nebylo povolené a naštěstí se dělalo v laboratoři, která byla jako podléhající nějakým regulacím a nebylo to tam, kde regulace nejsou. Takže tak, no, ale tady končí jako legrace, protože a teďka jdeme na tvora, s kterým se experimenty dají dělat a to je myš. A víte, jak dlouho trvá myší ontogeneze? 20 dní, v podstatě 21 dní, to znamená neuvěřitelně rychle. Myš je úplně šílená v tom, jak rychle vystaví svoje tělíčko a nechá se porodit. To znamená, tady můžete vidět článek, kterému se podařilo dotáhnout myší zárodek přes stádium organogeneze do 11. dne. To znamená do poloviny těhotenství myši. Když to teďka jako přeložíme do lidské ontogeneze, tak jsme někde v polovině 2. trimestru a člověk, někdo říká, že myš není savec a že to je úplně blbej modelový organismus. Ale i tak je to mnohobuněčný organismus, který má celou řadu fyziologických rysů, to znamená podobných, to znamená samozřejmě velikost se liší a spousta věcí je jinak, ale tady máme pro nejběžnější biomedicínský model dosažený polovinu těhotenství, který vypadá úplně normálně. Tyhle ten tvoreček byl kompletně zhistologizovaný, bylo udělané to, co dneska dokážeme, že byl rozebraný na jednotlivé buňky a pro každou buňku byl udělán transkriptom na úrovni jednotlivých buněk a bylo to srovnáno s přirozeným vývojem myši. A bylo to přes kopírák. To znamená, zase, nechci malovat čerta na zeď, ale Huxley by asi v tuhletu chvíli měl radost. A tady máme nějaký zase videa toho, jak tyhle ty embrya vypadají, in vitro embrya. Tam to bylo vyextrahovaný z trofoblastu. A tady vidíte, že tomu bije srdíčko a že to je v podstatě malý myšátko, který skoro se vylíhnout. Jo, takže je to o té umělé děloze a o tom vlastně, co je v srdci Huxleyho biologického základu. A tohle to mně přijde jako úplně crazy. Tohle je umělá děloha, která je udělána pro velkého tvora.
ten tvor je podobně velký jako lidský fetus. A tady máte 2 ovečky, jednu větší a jednu menší. Ale je to furt stejná ovečka. A jsou tam důležitý čísla. 111. den a 135. den. To znamená, ta první ovečka je v podstatě výjimutá z maminky a napojená na umělou placentu a na ventilační systémy, které umožňují, aby se zvětšila 2krát v podstatě a aby potom se normálně narodila. To znamená, tady vidíte v podstatě technologii, která navazuje na druhý konec ontogeneze. Ne ten začátek, ale konec. A pak je něco mezi. Že jo? To znamená, tohle je něco, co získalo obrovskou pozornost a co, myslím, teda ovlivní i biomedicínu, protože to vypadá, že by to bylo možno použít na donošení nedonošených dětí způsobem, který je vlastně docela originální a pomůže dovyvinout plíce a tak dál a tak dál. Zatím to nikdo nevyzkoušel s člověkem. Zatím je to teda vyzkoušený na ovci, ale je to vlastně neuvěřitelný. A tady máme přesně tohohle tvorečka, který strávil nějakých 30 dní v takovémhle pytlíku. A už dneska dokážeme v podstatě zajistit výměnu plynů a splodin a zajistit vlastně trofoblast, obejít trofoblast a zajistit on to. A vypadá docela spokojně. Mně přijde, že zase, když byla tahleta ovečka studovaná histologicky a fyziologicky, nenašel se žádný rozdíl. Vypadala úplně normálně jako donošená ovečka. Takže další stříplek do mozaiky. No a teďka já jenom moje oblíbený téma, ale nebudu s ním příliš dlouho zdržovat, protože vývoj mimo maminku evidentně přináší nějaký benefity Huxleyovského typu pro vytvoření společnosti, kde matka necítí žádný sentiment vůči miminku, miminko vůči mamince, protože je to úplně umělej proces, ale během fyziologického těhotenství dochází k něčemu, co je jako neuvěřitelně zajímavý, a to je výměně buněk mezi maminkou a zárodkem, který mají celou řadu fyziologických projevů. Včetně třeba toho, že fetální buňky jsou schopné uzdravit poškození matky a napravit některé problémy, které by mohla mít, ozdravit maminku a jako je to jasný, proč miminko má ten zájem, protože chce mít zdravou maminku, že, která se postará. A naopak maminčiny buňky jsou schopné opravit některé potenciální problémy. Třeba jsou děti, které žijou s mateřskou krví, protože jejich krev nefunguje. Teďka mluvím třeba, co se týká imunitního systému. Je vlastně mnohem méně dětí, které musí do nějakého sterilního stanu, protože přestože mají tu mutaci v těle, tak mají v kostní dřeně maminčiny buňky, které jsou schopné nahradit vlastně zmenšit ten působení tohle fenotypu. Takže tohle to bychom ztratili. Jo, ale zase na druhou stranu vidíte toho tatínka, který je mimo a který to celý pozoruje a tak co se dá dělat? Jako. Zase by to bylo genderově korektní tohleto, protože ten benefit, který teďka nechci říct nezasloužený, ale genderově nekorektní, když se udělají nějaký statický srovnání mikrochimérně pozitivních a negativních žen, tak se přijde na to, že délka dožití těch bez mikrochimerismu jako kopíruje chlapy a kdo ví, jak to je teda s rozdílem mezi dožitím u muže a u ženy. To znamená, vlastně by to bylo v tomhletom smyslu jako spravedlivý, že jo, ale nechci tady se pouštět na tenkej led. A teďka musím malinko teda tady místním organizátorům ta fotka, co jste použili na ten letáček, teda opravdu návrat do nějakého dětství, jo? To nejsem já. A vlastně ani tohle to ještě vidíte, jak to prostě jako pokračuje. Takže jedno z velkých témat, že jo, my se budeme bavit o těch alfách, betách, gamách, deltách, epsilonech, tak je, že vlastně naše strategie, aby jsme všichni byli alfy, že jo? Abychom byli vymazlení, zdraví, dokonalí. A tady vidíte
trend, který mě teda jako postihnul, a to je, že teda vlasy šediví a když už jsme u těch fenoménů toho, jak vysvětlovat pomocí moderní biologie to, jak se to děje, tak vlastně to souvisí s vyčerpáním kmenových buněk, který v těch cyklech vypadávání chlupů jsou schopný najít to svoje místo a pigmentovat ten chlup. Tohle to já radostně učím, molekulární buněčné vysvětlení nějakého fenoménu a každý rok teda si ale musím zjistit, jestli to je pravda. A na podzim jsem zjistil, že to je trošku jinak, že takhle to dokonale funguje u myši. Tady vidíte myš, která je šedivá v nějakých 2 měsících, protože má mutaci v BCL2 antiapoptotickém genu a která má rychlejc apoptózu, rychlejc očí buňky a vyčerpává kmenové buňky. To znamená, dosáhne limity vlastně toho, co ty kmenové buňky v tom chlupu dokážou. A když se to jako studuje u člověka, tak to vypadá divně a u člověka jsou takový fenomény pro nás šedivé, pokud budeme chtít, třeba pozitivní, protože existují takové anekdotické situace, kdy se vrátí pigment do vlasu a obnoví se v podstatě pigmentace. Je to v literatuře biomedicínské popsáno a před pár měsíci se zjistilo, že my máme jenom líný kmenové buňky, které zapomněli na to, že umějí být melanocytama. Protože ten cyklus výměny vlasů, víte, jak dlouho trvá život vlasu? 7 let. A jak člověk stárne, tak ty kmenové buňky zlenošujou a po nějakým 40. roku je to stochastický, jestli vůbec se vrátí do provozu. To znamená, náhodně v některých teda těch folikulech zůstanou v tynice a teďka se ukazuje, že začínáme rozumět tomu, jak je reaktivovat a vrátit zase do služby. Takže, pánové, dámy, další takový příspěvek funkční histologie k tomu, co by se mohlo dít. A mimochodem, když jsem četl tomu komentáře, víte, kolik peněz se protočí v barvení vlasů za rok? 30 miliard. A skláři nebudou mít co hrát, že jo? Takže pozor na to, co tyhle ty věci můžou mít za souvislosti. A teďka. V srdci toho světa, krásného nového světa je to, že umíme ovlivňovat fenotypy lidí tak, aby pomocí docela sofistikovaných nástrojů se buď to narodila jedna alfa, jedna beta, to znamená jako unikátní jedinec, ale je rozdíl mezi alfou a betou v nějakém ovlivnění toho, jaké má intelektuální schopnosti a jak je ještě mentálně donutíme zaujmout tu svoji pozici. A pak máme teda ty další gamy, delty, epsilony, který mají i různý oblečení, mají různé velikosti, různý IQ a ten proces, který vede vlastně k tomuhle rozstřídění, vlastně tomu tam říká dekantace a spočívá to v ovlivnění ontogeneze. Je to tam dost drastický teda. Přilejvá se etanol třeba do těch umělých děloh, že jo, a působí se tam různýma jako toxickýma látkama, vyloženě lamarkisticky, v podstatě dalo by se říct. To znamená, když potřebujeme někoho, kdo bude pracovat v horkých dolech v 70 stupních, tak ho budeme vychovávat ve vyšší teplotě, aby se už prenatálně zvyknul na to, že bude pracovat ve vysoké teplotě. A ještě vlastně ty nižší kasty jsou udělaný tak, aby vyspěli třeba v 5-6 letech, aby se nestrácel čas nějakým dětstvím pro vytvoření nějakého dělňase. Jo? Takže ještě jako v těch mnoha kopích. Takže jako on to nějak pojmenoval, v podstatě pojmenoval epigenetiku, pojmenoval to, že člověk se může vyvíjet po několika různých vývojových trajektoriích, což zní jako science fiction. Ale tady zrovna na tomhletom obrázku máme 2 myši, které jsou geneticky úplně stejný. A lišejí se, je to inbrední kmen myši, ale lišejí se tím, co jejich maminka měla za dietu. Jestli měla dost kyseliny listové, dost energetickou stravu a evidentně in utero je možné využít program myš ve 2 různé myši. Myš, která je tady jiné barvy, což je jako triviální rozdíl, ale tyhle ty 2 myšky jsou živený stejným způsobem, jedna je obézní, protože je přepnutá na program šetřím každou kalorii. Navíc mají psychické problémy, jsou mnohem agresivnější. Představte si, že je hlad. Vy, mamince, máte pocit, že se rodíte do hladového období, to znamená optimalizujete fyziologicky i behaviorálně
abyste byli vítězi tyhle doby zlý, žádný Brave New World, ale opravdu zlá doba, kdy se musí bojovat o potravu. To znamená, vypadá to, že myš je schopná, program myš, ty 3 miliardy písmenek, je možné prostě se realizovat několika různými způsoby, které je možné ovlivnit prenatálně. Jo? Opravdu to vlastně souvisí i s tou Huxleyho myšlenkou v podstatě vytváření kast a člověk by si myslel, že toto nemůže fungovat pro člověka. Ale v podstatě může, protože v historii dokonce ale nedávné byly různé hladovky na konci druhé světové války, nějaké události zim, kdy nebylo možné vízt jídlo do severní Skandinávie a jsou kohorty docela hodně žen, které vlastně porodily děti, které byly vlastně podvyživené na embryonální úrovni. A tyhle ty kohorty mají v podstatě hrozně podobné fenotypy jako u těch myší. To znamená obezita a behaviorální problémy, které se vlastně dají pojmenovat podobně, jakou jsem pojmenoval u těch myší. To znamená vlastně svým způsobem nějaký typ predestinace epigenetický tady může být a je to vlastně tvrdá věda tohleto. To znamená, až tady někdo zdám bude chtít se reprodukovat a zároveň bude pod vlivem nějakých lifestyleových časopisů, kde ty různé dámičky naberou jenom plodovou vodu a váhu toho zárodku a jinak držejí ty různé hladovky, aby byli fit a doplavek hnedka první dovču, tak prosím vás to nedělejte, protože jo, můžete mít děti, které mají velký problém a ocitne se to dítě v Huxleyho světě a bude to, myslím si, že ne alfa, ale jako teďka jsem nic neřekl. Tak, další věc, která pronikla jako s velkou odezvou do našeho světa, jsou genové modifikace a tady vidíte Yankuiho, který udělal první geneticky modifikované děti a využil mutaci, nebo chtěl udělat mutaci, ono se mu to nepovedlo a tady o tom byly čtvrtky ze zdravých dětí, udělal děti, o kterých vlastně nevíme, jak to bude vypadat a nikdo se to nedozví, protože to je opravdu tajná věc. Určitě jich je víc než ty 2, Nana a Lulu. Každopádně využil mutaci, která se vyskytuje i v lidské populaci a jak vás tady vidím, je vás tady hodně, tak takový 2-3 z té homozygoti pro deleční mutanci delta 32 v chemokinovém receptoru. Nepozná se to na vás, jenom kdybyste měli Zika infekci, tak byste teda to měli o přežití, občas horší chřiptičku a statisticky IQ o 2 až 3 stupně vyšší, což je kuriózní, ale kdo ví, co byla ta motivace udělat přesně tu mutaci. Každopádně něco, co vypadá, že nebezpečný není. Udělal to v rodince, kdy tatínek měl AIDS a nějak prodával pohádku, že nechtěl, aby ty děti se nakazily a dneska víme, že se dá zajistit reprodukce bez jakýhokoliv nebezpečí nakažení virem HIV. Každopádně my nevíme, jak vypadají, ale víme jenom nějaký promítnutý bloty a sekvenace na nějaký konferenci, kde bylo jasný na první dobrou, že to udělal blbě. Jo, že se mu to nepovedlo, že má mozaiky, ale když mluvíme o tom, že všichni chceme být alfy, tak je to o tom, že je snaha opravovat člověka tak, aby se vyléčila choroba, kterou má a nemusel být v područí farmaceutického průmyslu na dlouhou dobu. A tahle ta mutace vlastně má zajímavý osud v biomedicíně. Pacienty z HIV je možné dneska léčit perfektně antivirotiky. Není to ani tak drahý, ale nevyléčej se. Ale existuje na prstech jedné ruky skutečně 5 lidí, kteří se vyléčili z AIDSu a to bylo tak, že na začátku náhodou měli takový kombo, dvojitou patologii AIDS a leukémii a potřebovali transplantaci kostní dřeně. A vzhledem k tomu, že ten CCR5 protein je koreceptorem pro HIV a kdo je ten double mutant, tak vlastně má asi 1000krát sníženou šanci, že se nakazí virem HIV. To znamená, je v podstatě rezistentní vůči infekci HIV. To znamená, když dostal konkrétní pacient kostní dřeň od člověka, který byl CCR delta mutant, tak vlastně v jeho těle se objevily bílé krvinky, ty lymfocyty, které byly rezistentní vůči HIV. A
teďka už se to zopakovalo několikrát, když už potřebuje pacient AIDS kostní dřeň, tak už se hledá taková, která ho i vyléčí z toho AIDS. Takže zajímavá skutečnost, to znamená, vede to k tomu krásnému novému světu genetických modifikací, kterou samozřejmě Huxley nebyl schopný domyslet, protože hluboko pod objevem dvoušroubovice DNA 20 let, že jo, a vůbec jako představy o nějakým genovým inženýrství nebyly. Mimochodem tady je berlínský pacient, který si užívá toho, že nemá detekovatelný HIV ve svém těle. A teďka jenom několik příkladů toho, kam jsme se dostali v biomedicíně z kombinací genového inženýrství, genových modifikací a práce s kmenovými buňkami, což je Huxleyho téma. Tady máme příklad šíleného nemoc motýlých křídel, epidermolysis bullosa simplex, kde známe molekulovou příčinu u konkrétního pacienta. Je to epidermální choroba, kdy intermediální filamenta mají mutaci, nejsou schopné zajistit odolnost buněk, nefungují mezibuněčné spoje. Prostě kůže není taková, jako by měla být, jsou obrovské záněty v kůži a prostě dokážete si představit tu patologii. Nahoře tady vidíte vlastně toho chlapečka, který vstupoval vlastně do téhleté terapie jako jedna velká otevřená rána. To znamená, co se podařilo udělat, že se získaly kmenové buňky z epidermis, které mají tu výhodu, že jsou unipotentní a dávají vzniknout jenom keratinocytům. A tyhle ty buňky byly geneticky modifikovány, uzdraveny a potom s využitím acelularizované prasečí kůže byly podobně jako v případě popálenin jako přeneseny. A tady můžete vidět v podstatě zdravou kůži a teďka ten kluk hraje fotbal. Jo? Takže tohle je něco, kde vlastně propojení nějakého tkáňového inženýrství, práce s kmenovými buňkami, znalosti vývoje kmenových buněk a genových modifikací vlastně vede zase k tomu, že je možné alfu udržet alfou a udržet optimální fenotyp. A co je vlastně jako skvělá možnost pro to, abychom byli jako lepší, než jsme třeba, také inspirovat se přírodou, jestli tam nejsou nějaký nápady, jak v tu alfovitost v nás jako ještě nějakým způsobem posílit. Tady máme takovou výstavku několika tvorů, který každý přináší nějaký skill. Jo? Takže asi vám dochází, co to je za skills, nesmrtelnost, schopnost přežít enormní radiaci, regenerační schopnost, dlouhověkost a vlastně v případě tohodle tvora neschopnost mít rakovinu a vlastně nějak jako, nechci říct nesmrtelnost, oni je občas se někdo uloví, ale v podstatě nejsou schopní stárnout, umírat podle stárnutí, prostě úplně zvláštní tvor. A první inspirace želvuškou, co si myslíte, kdybychom hackli želvuščí genom a našli gen, který je zodpovědný za radiorezistenci třeba? Jestli by nám to mohlo nějak pomoct. Ten jsme našli, vložili jsme ho do různých tvorečků, třeba do drozofily, jako v podstatě testovací organismů. Fakt to funguje. Vložili jsme do rostlin. Já myslím, že na spadnutí, aby to dělal někdo do myši a aby se udělala myš, která přežije prostě, já nechci říct co, jo? Ale jenom tady chci říct, že je možné sbírat inspirace od tvorů, který to nějak evolučně vymysleli a pozbírat si tyhle ty vychytávky do budoucna. Já myslím, že zase Huxley by z toho měl radost. Další inspirace slonem, protože slon nápadný na něm je, že je mnohem větší, že jo? A když tady srovnáme nějaký zajímavý čísla, má zhruba 100krát víc buněk, má méně rakoviny, a pokud bereme rakovinu jako víceméně statistickou chorobu, kdy při každé replikaci by mělo dojít k nějaký mutaci a během našeho života těch mutací je 10 na 16. To znamená, že genom, který je 10 na 9, 3x10 na 9 se protočí několikrát a domutujou se různý kombinace, tak vlastně slon by se měl narodit dvouletá vlastně pregnance a už bychom to dopočítávali, že by to mohl dlouho neměl přežít vlastně tuhletu svoji velikost. Takže tady existuje něco jako Pétův paradox a ten se vlastně vyřešil tak sekvenací genomu těch velkých tvorů a zjištěním toho, že mají ve svém genomu ne 2 kopie
Guardian of Genome Integrity, strážce našeho genomu P53, ale hnedka 20 kopií na haploidní genom, některý jsou pseudogeny, ale i ty, které jsou funkční, když je vneseme do nádorových buněk třeba, tak rakovina skončí, protože umře. Tyhle ty varianty vlastně P53 odvětví nádorovou buňku mnohem efektivněji do programované buněčné smrti. To znamená, ten trik slona je vymyslet v podstatě know-how, jak snížit šanci na to, že nádor může vzniknout tím, že citliví vznik apoptotického procesu. A teďka, já nevím, kdo z vás by se chtěl poslonit, aby do toho klidně šel. A teďka si představte 100krát víc buněk, incidence rakoviny, nižší dožití stejného věku, že jo. To znamená, já myslím, že inspiracem slonem se vyloženě nabízí. Teďka brzy je olympiáda, že jo. A je velká otázka, jestli už to bude první olympiáda, kde se bude muset dělat genetické testování genů, sportovních genů. Už jsou nějací podivíni, kteří tvrdí, že už si změnili svůj genom nějakým prostě gene hackingem, co se týká produkce myostatínu, proteinu, který reguluje svalovou hmotu. To znamená, tady vidíte belgického modrého, normálně fungující plemeno hovězího dobytka, který má mutaci v proteinu, který omezuje růst svalů. To znamená, přerůstají svaly, sekundární svaly. Tady máte spontánní mutaci u vipeta. Vznikl býčí vipet, který je v podstatě monstrózní a je to vipet vynásobený 3krát. A ty dole, to jsou už geneticky modifikované tvorové, aby rostlo masíčko rychlejc a zase čínský provenience. U těch pejsků si zase nebudeme to domýšlet, proč pejsci v Číně jsou takhle mimořádně zmasilí. Každopádně tady vedle toho máme Liama Hextru, který vypadá dobře. Na to, že mu je pár, tak vypadá secakra dobře a je to první člověk, kde se dalo dohledat, že má tuhletu mutaci. A teďka vidíte kdyby tady byl někdo, kdo aspiruje na olympijské hry, jako neskuste to. Jo, on vlastně sport je nespravedlivý. Každý má jinou genetickou informaci a ideální by bylo mít prostě nějaký handicapy. Jo, prostě máš tenhle ten gen, tak máš o 20 metrů na 100 prostě výhodu, ale tak sport nefunguje. Jo, to znamená, mimochodem, pamatujte si minulou olympiádu, dámu, která se dostala do řečí, protože bičíkem svého koníka na pětiboji hezky zmrskala, protože nechtěl skočit přes překážku. Teďka tak změnili pětiboj, takže už se nejezdí na koni. Možná se to slyšeli, že už ten sport se změnil, kdyby bylo možné mít klonovaný koně, že jo, přes kopírák a mít pro všechny sportovce stejného koně, nebylo by to řešení pro zachování pětiboje na olympijské hry jako férový disciplín. Ale jenom teďka zase šli byste do myostatínových mutací. Ta myš, která je takhle změněná, tak vlastně je OK, jenomže má teda svaly veliký, říká se jí Schwarzenegger Maus a je to terminus technicus, takhle to bylo publikovaný. A další takové jako biohack může být inspirace rybama, které jsou schopný zmrznout a zase rostat. To není triviální, protože kdybychom to chtěli udělat s náma, znáte Kapitána Ameriku možná, tyhle ty historky z různých filmů, tak v podstatě to nedáme, protože naše buňky popraskají vznikem velkých krystalů. Jak to, že nějaký jiný tvorové nepopraskají, protože vymysleli evolučně proteiny, který, podívejte se tamhle nahoře, proteinová struktura, dole je krystal ledu, krystalická struktura. Vidíte ty postranní skupiny, které přesně zapadají do krystalické struktury ledu. A jakmile si vzpomene nějaký krystalek, buňce začne krystalizovat, tak je obalený interakcí protein-led a vytvoří minikrystaly, amorfní led a tyhle ty tvorové dokážou kontrolovat to, aby je nezabili krystaly. To znamená podobně jako u fluorescenčního proteinu, když je někde nějaký gen, tak ho skopírujeme, hackneme a přesuneme do jiného organismu. Takže co si myslíte, že se stane? Já jsem myslel, jestli jsem tady nedal... Bylo to udělané u jahod, jo? Představte si jahody, které zmrznou, rozmrznou a mají tu konzistenci původní, nebo nezmrznou květy na jaře. Pro zahrádkáře geniální. Ale teďka něco, co je blíž člověku. Tady můžete vidět vnesení tohle genu do myši a jako docela soft experiment, jo? Který testuje jenom, když se zmrzne ocásek na kost.
když rozmrzne, jestli upadne nebo neupadne. Teďka to říkám hodně ošklivě, ale to se stane u myši, která není geneticky modifikovaná, že tam je v podstatě atrofie a obrovská nekróza. Když se vytvoří myš, která exprimuje antifrýzový protein ve svých buňkách, tak ten ocásek se úplně změkne a vrátí do původní funkce. Není to skvělý i pro člověka tohleto? Představte si horolezce takhle na 8000, že se nemusí bát o svý prsty. Představte si někoho, kdo touží letět k Alfě Centauri a bojí se tekutýho dusíku. Jako nemusí se bát, nemusí projít nějakou perfuzí a jenom proto tohle to může být skvělý třeba pro uchovávání orgánů pro transplantační účely. Jo? To znamená, tohle to je, já si dokážu představit několikačetný modifikace genomu člověka, aby se vlastně ta alfovitost a různý tyhle inspirace přírodou nějakým způsobem jako přenesly a využili. To, co to zjednodušilo, byly CRISPRy a já teďka tohleto se s váma musím podělit, protože genetická informace je úžasná. Je stabilní a tady můžete vidět zakódování do genetické informace obrázku. Začal George Church se svojí laboratoří rukou. Vytvořil genetický kód pro zakódování odstínu šedi. Vložil to genetické informace normální Escherichia coli, normální bakterie. Dobrý. Challenge. Mission completed. Tak si říkal, tak půjdeme dál a zakódoval do genetické informace drozofily nejstarší video v dějinách, který odhalilo, jak kůň běží. To mě překvapilo, že se to nevědělo, takže to bylo potřeba nafilmovat. A tady vidíte dva obrázky, původní a ten druhej, pomyslím 200 buněčných děleních téhleté bakterie a ty černé fleky jsou samozřejmě mutace. Jo, takže George Church teďka pracuje se svým týmem na replikázách, které jsou ještě víc proof pro chyby, aby vytvořil a teďka se snaží třeba dokonce to vymyslet jako pro abecedu, naší textovou, a je snaha napsat, první kniha by měla být Bible z nějakých důvodů. Takže se snaží do drozofilí genomů takhle přepsat nějakou takovouhle knížku, protože vypadá to, že to, co není napsané na papíru, když přijde nějaká pořádná erupce sluneční, tak se smaže. To znamená, tohle je takovej zajímavá prostě challenge genetická, kde ty CRISPRy pomáhají. A tady máme toho George Churche. To je člověk, vypadá kapitán Nemo a je to takovej trošku kapitán Nemo současné vědy, absolutně bez zábran. Je to šéf katedry genetiky na Harvardu a je to prostě vizionář. A jeden nápad, který ho napadl ohledně lidí, jak je mi dlouho zdraví, je, hele, prase je jako takovej člověk. To se dá jako použít na spoustu věcí pro lidskou medicínu, ale má jeden zásadní problém, že v něm sedí endogenní retroviry, které můžou přeskočit na člověka. Zkrátím, jeho tým udělal to, že vymazal všech 67 kopií tohle retrovira a udělal prasátko, který je bezpečný pro přenášení orgánů na člověka. Prase je ale hodně jinačí, takže abychom to dokázali, je potřeba udělat to, že vypneme některé geny a vneseme nějaký geny z člověka. Takže tady máte prasátko, který je 10krát geneticky modifikovaný, aby bylo jako človíček, humanizované prase, které je připraveno pro biomedicinální účely a který může sloužit jako zajímavý typ inkubátoru. A možná někdo už ten obrázek viděl jako jedno z obrovských překvapení, který tomu jde naproti, a to je, že jsme dneska schopni udělat tvora, který nese zelený fluorescenční protein. Klidně v opici, už jsou zelený v opice. Jo? A můžeme udělat myš, která nemá orgán, protože jí nefunguje gen, který je nutný k stvoření toho orgánu. Tady v tomto případě je to gen, který ovládá vznik slinivky břišní. Takže normálně ta myš nemá slinivku břišní. Teď si představte, že z toho potkana vezmeme fibroblast, uděláme z něj indukovanou pluripotentní kmenovou buňku, vstříkneme do časného zárodku a počkáme, co se stane. Já bych ten experiment nikdy neudělal, protože bych vůbec nevěřil, že to nějak dopadne. A tady na tomhletom obrázku máte, co se stalo. Na místě, kde nemá být slinivka břišní, je slinivka břišní. Původem z krysy. Z potkana teda. Který dokáže udělat tenhle ten orgán. A je to v podstatě, proto je zavedený termín blastocystová komplementace.
která funguje mezidruhově, což je jako příklad takový jako genetický xenofilie a je to překvapení pro všechny z nás. A tohle, co mně přijde úplně crazy, existuje několik různých genů, který ovládají vznik orgánů. My je máme zmapovaný. A tady máte tohle, co jsem tady ukazoval, udělaný na koncovém mozku. Takže tady máme mozek osazený částí, která přichází od jiného druhu. Jo? Šílený. Jo? Takže i mozková tkáň takhle může být. A teďka, abychom jako byli méně přízemní, tak tady máte obrázek z prasečí biologie a tam máte huko a máte tam vlastně už zavedený lidský pluripotentní kmenový buňky a vidíte vznik slinivky z lidských pluripotentních kmenových buněk v praseti. Takže já nevím, jestli se k toho chcete dožít, ale tady je článek, který ukazuje kompatibilitu vývoje různých orgánů mezi druhy. A vidíte tam dole človíčka a prasátko a tady můžete vidět prasečí embryo s vyvíjejícím se lidským srdcem. A pak je tady článek, který ukazuje v podstatě celý to téma v nějakých souvislostech a tady zrovna jsou lidské ledviny, které nejsou 100% lidský, ale z nějakých 70% lidského původu. To znamená, já nevím, jestli to chcete slyšet, ale tenhle ten obrázek je jenom o tom, aby to na vás navalilo, kolik toho bylo udělané. A to jsou všechno případy, studie, které vlastně pracují s touto blastocystovou a který jsou na cestě k tomu, že prace bude zdrojem orgánů pro transplantační biologii. A co je důležitý, že to budou orgány z toho pacienta. Jo? Když si dokáže počkat třeba pro transplantaci srdce nebo ledviny rok, protože to takhle v tom prasátku může dorůst. Další téma, který jako jenom naťuknuje, že my vlastně nemusíme ani do toho prasete, když potřebujeme nějaký opravy tkání, protože to můžeme udělat Petryho misce, vzít kmenové buňky, vypěstovat malý orgány, který nazýváme organoidy. A tady můžete vidět, jak jsme schopni vypěstovat organoid střevního epitelu. Slyšeli jste o Crohnově chorobě, ulcerativní kolitidě, o situacích, kdy schází nějaký epitel někde v trávicí soustavě. Tady máme organoid, který vypěstujeme a to, co je neuvěřitelné, že má topologii a buněčné uspořádání diferencovaných buněčných typů v podstatě mimikující reálně střevo. A to, co tady vidíme, ty výběžky jsou krypty. A tohle to zrovna je organoid tlustého střeva. A to, co je vlastně neuvěřitelná věc, a to je z laboratoře Hanse Cleverse, který je pionýrem, tak vlastně, když tyhle ty organoidy najdou místo, kde si můžou sednout, kde se můžou uhnízdit, je nějaká mezibuněčná volná hmota, tak to udělají. A udělají záplatu a doplnějí epitel tak, jak je potřeba. To znamená, technologie na opravování tkáňových poškození vlastně bez toho, aby imunitní systém s tím měl nějaký problém. Takže tady v nové srdce se taky hodí. 3D tiskárny se hodí použít pro nějakou matrici osídlenou kmenovými buňkami, ale pořád tady máme problém s nějakou smrtelností, nesmrtelností a všichni znáte takzvanou Hayflickovou mez, kdy 50krát a dost. Zkrátí se telomery a v podstatě ty buňky se odsoudějí do nějaký senescence nebo do nějaký buněčné smrti. Takže juniorové tady mezi námi, typicky studenti, krásný svět, v kterým žijou, telomery ještě jako na spoustu opakování, ale my už se postupně plníme buňkami, které nejdou pořádně vyměnit za nové, které jsou senescenti, jsou to jako béčkový buňky, které už toho moc nezvládnou. Kdybychom je uměli eliminovat a nahradit kmenovýma buňkama, bylo by to fajn a ti pokusy už tímhletím směrem se vyvíjejí. Ale může být jiná cesta a to je úplně crazy. Já jsem imunolog a tohle to je imunologický branže. Představte si, že se loni publikoval článek, kdy brali T buňky, znáte T buňky. To jsou ty, který prostě dokážou třeba zabíjet virově infikované buňky, mají specifický receptor a jsou to takový jako opravdu elitní vojáci našeho imunitního systému. Takže vzali myš, antigen specifický, proti něčemu konkrétnímu specifický. Ty lymfocyty dali do jiný myši. A každých 14 dní aktivovali
a vyprodukovali obrovské potomstvo a zkracovali telomery. Měly by to být terminálně diferencované buňky, které mají Hayflickovy mez. OK. Dali do jiný myši. A do jiný myši. Já nechápu, kdo zaplatil ten výzkum, ale trvalo to 10 let. Když spočítali, kolik buněk mohlo vzniknout, tak to bylo jako hmota planety Země 3krát. Jo? Když to tak jako vezmeme, jaký potenciál byl. A furt ty telomeridy byly OK. Záhada. Protože už dávno měli vyhasnout a víme, telomery, rakovina, prostě takováhle brzda. A pak se zjistilo, že v těle jsou buňky, které jsou schopné obětovat svoje telomery pro dobro těchto dělníků imunitního systému, aby se nevyčerpali. A vypadá to, že existuje molekulární mechanismus, jak buňka, v tomto případě jsou to dendrické buňky, dokážou odštipnout svoji telomeru, zabalit do váčku exozomu, ta té buňka dokáže přijmout ten exozom a připojit ke své telomeře. A prodloužit si život zase na nějakých 30 buněčných dělení. Že tam je problém totiž, vy byste mohli vymyslet alternativní scénář, zapneme telomerázu a máme vystaráno. Telomeráza je velké dobro, ale i velké zlo. To znamená, může vést k zvýšení incidence rakoviny a musí být pečlivě kontrolován. Teďka si představte, že si tady uděláte buněčný typ, který se bude obětovat proto, aby některé buňky takhle dokázaly prodlužovat svůj život. Nebylo by to skvělé jako zkombinovat s tím krásným Huxleyho světem a prodloužit si délku svého života pomocí takovéhle materie. Takže mně to přijde vlastně hrozně fajn. Další věc, kterou řada lidí řeší, je tetování. Já už se blížím ke konci, jenom vám chci dát takovýhle různý návody na to, do čeho se zahloubat. A odstranění tetování není sranda. Jo? Ale nevím, jestli vás někdy jako napadlo, proč vlastně to tetování tam je. Když máme makrofágy, že jo, ty to různě všechno, co se dá sežrat, sežerou, pak jdou do mízní uzliny a nějak to prostě prezentujou. Vlastně nikoho nezapadlo, že to je záhada. Dokud někoho nenapadlo jako eliminovat takový ty makrofágy, který v kůži jsou, a zjistit, že tetování zmizí. A to, proč tetování je na tom místě, jak byste si představili, že tam ty tetovací částečky jsou přítomný? Jsou uvnitř buněk. Jsou uvnitř buněk a věřte, že v našem těle jsou takzvané tkáňové makrofágy, které nikam nejdou. Který prostě dělají popeláře nebo uklízeče v tom místě, kam se dostali časní ontogenezi, protože pocházejí z extraembryonálních oblastí a jsou určený na úklid. Žádná imunita, prostě uklízeči. A tyhle ty buňky, když dosloužejí, tak umřou. A jejich nějaký bratránek nebo nějaký, tak zase sežere ty jejich zbytky a zůstane doma. Jsou to takový konzervy, kterým se nechce do světa a který prostě zůstávají v tom místě. Pokud máte nástroj, jak eliminovat ty tkáňové makrofágy a umožnit, aby byly nahrazený těma, který vznikají z monocytů a jsou to takový ty potulovači po našem těle, ty lovci imunitní, tak vlastně tetování odejde do mízních uzlin, máte otetované uzliny, tam to může zůstat docela dlouho, ale to znamená, ani není divu, že autoři tohohle článku přestali dělat vědu a založili několik startupů na teďka něco, co souvisí s takovouto mentální indoktrinací a s ovlivňováním mysli. Zase myslím, že Huxley by z toho měl radost. Já nevím, jestli víte, jak funguje zapomínání. Máme tady neurofyziologii, zase pro mě šokující. Informace, že máme v těle buňky, které se v noci probudějí. A to jsou mikroglie. Zvláštní makrofágíčkové, tkáňový, podobně jako jsem mluvil o těch, co žerou ty tetování, který, když usneme, tak se probudějí, jako najdou si axony, dendrity, lezou po nich a kontrolujou, zastaví se na synapsy a dají čas tomu, jestli ta synapse je aktivní a jestli má smysl, aby zůstala. A když to vyhodnotějí, jakože ne, tak tu synapsi ukousnou. Endocitujou, fagocitujou, strávějí a jdou dál.
co to asi je zapomínání. To znamená, tohle je v podstatě se spánkem související zapomínání, který čistí hard disk a připravuje mozek na další den a tříbí vlastně to, co jako má cenu zachovat a co nemá. Napadne váš experiment, jak to testovat? Ne, dobře. Jo, to znám tohleto. Ale to známe doma. Ale druhá možnost je zabít mikroglie. Jako nebezpečný. Jako neskoušel bych to u člověka, ale bylo udělané to, že se nějak myš naučila něco a pak tam byla nějaká tendence zapomínat. No to se tak jako umí behaviorálně úplně dokonale. No a když se zabily ty mikroglie, tak ta myš měla jediný fenotyp. Nezapomínala. Eidetická paměť, Sheldon Cooper, by z toho měl radost, prostě myš, která nezapomíná. A pak se udělali experimenty, kdy se super aktivovaly mikroglie a zvýšilo se zapomínání. Není umět ovládat zapomínání jako velice dobrý trik, jak ovládat lidi. To znamená, nevěřili byste, kolik grantů teďka je vlastně na tomhle poli, protože lidi si chtějí pamatovat a chtějí umět jako a tak dál. To znamená, buněčný mechanismus zapomínání je to, že nějaká buňka najde synapsy, sežere, fagocituje, stráví a většinou to dělá dobře. Takže tohleto je taky Huxleyovský téma. A teďka je otázka, tady je otazník. Jako žijeme po tom všem, co jsem tady řekl, v Huxleyho světě něco máme, něco nemáme, že jo, jako nástroje pro ovládání světa. A my jsme měli tu dichotomii Orwell a Huxley, že jo. Já si myslím, že my tady v tom západním světě dekadentním jsme v Huxleyho světě, Brave New World, prostě všechny atributy, který ubavit se k smrti a už ani nečíst a samozřejmě je to o různých sociálních bublinách a my tady jsme docela fajn sociální bublina, která proti tomu bojuje. Teďka, ježišmarja, já nejsem takový defétista, ale ono to může dopadnout úplně jinak. Můžeme se úplně překlopit do jiný dystopie. A já jsem tady říkal o tom, jak rozumíme, jak jsme hackli ty různý procesy. A vlastně se zdá, že jsme hackli docela do dobrých detailů i vývoj mozku a rozdíl mezi mozkem naším a mozkem primátů třeba. Zjistili jsme nějakou nekodující sekvenci, která vlastně, když se dá do myši, tak se vznikne o 15% vyšší koncový mozek, ty myši se testujou. A někoho napadlo, teda někoho konkrétního člověka to napadlo, doma to nemohl udělat, tak to udělal zase v Číně. A tenhle ten regulační protein exprimoval v opici a testuje behaviorální různé záležitosti, včetně inteligence, jestli teda to bude mít nějaký efekt. To znamená, to už je tenkej led, protože my tady jako testujeme hypotézy, které se blížejí k nám z druhé strany. Jo? A já jenom jako nechci být jako poslem špatných zpráv, ale jedna z věcí, které jako se nabízejí na odvětvení z tohohle dystopického světa, který jsme si popsali, je úplně jiný svět. Ale já bych byl rád, abyste měli dobrý spaní, aby to, co jsem vám tady řekl, vás spíš nalodilo na tu pozitivní notu, že ta věda je úžasná, že jsme teďka v době, kdy se dají dělat neuvěřitelné věci, ale má to svý ale. A to je, že to může dopadnout sakra špatně a může to být nějakým způsobem zneužitý. A ten Huxley mě přišel jako zajímavá inspirace propojení některých takovejhle reprodukčně molekulárně biologických, vývojově biologických pokroků v biologii proto, aby se to představilo v nějakým takovým celku. Takže končíme planetou opic, ale doufám, že pozitivně. A tady jsou další dvě možnosti. A doporučuju Golem 14 od Stanislava Lema, pokrok umělé inteligence a robotizace je zase jedna jako z legit možností. Taky věnujeme tričko, děkujeme a jako obvykle 5 minut přestávky a pak bude následovat diskuse.